Dobrý den. Vítejte u webináře Národního pedagogického institutu České republiky a konkrétně projektu SIPO, který je spolufinancovaný Evropskou unií. Dneska se zaměříme na biologickou evoluci a konkrétně nás bude zajímat třeba to, jakými faktory je omezen růst mozku anebo rozvoj inteligence živých organismů. Webinář si pro nás připravil Tomáš Petrásek, který působí na Fyziologickém ústavu Akademie věd České republiky a také v Národním ústavu duševního zdraví. Ve svém volném čase se věnuje popularizaci vědy, konkrétně astronomii a astrobiologii, a také je literárně činný. Zajímá ho žánr science fiction. Nás teď bude zajímat už jeho příspěvek, jeho webinář a dovolte mi dříve, než předám slovo, abych vám poděkovala za to, že jste si na nás a na projekt SIPO udělal čas. Díky moc, krásný webinář a na viděnou. Dobrý den, děkuji moc za uvedení. Já jsem tedy Tomáš Petrásek a dneska si něco povíme nejenom o limitech inteligence a evoluce mozku, ale pokusím se to vzít hodně ze široka o vlastně hranicích nemožného v biologii. Teď byste měli všichni vidět už moji prezentaci. A o čem tedy budeme mluvit? Podíváme se vůbec na fyzikální limity živé hmoty jako takové, na to, jak evoluce pracuje s tím, co má k dispozici a k čemu to může v praxi vést, na to, čím je evoluce omezená, v jakých ohledech je naopak neobyčejně vynalézavá. A jako takové příklady se podíváme na oči, jako na zrakové senzory, na celkové problémy spojené s velikostí živých organismů a nakonec i na ten inzerovaný mozek a inteligenci. Takže co se týče života obecně, no, je takové malé tajemství biologie, že život jako fenomén není nějak jednoznačně definovaný, ale můžeme si říct, že životem rozumíme nějaký komplexní systém, který je schopen samoudržování a sebereprodukce. A k tomu v té nejobecnější rovině bychom si mohli říct, že potřebuje nějaké kapalné médium, ve kterém mohou probíhat životní děje, něco, co mu umožňuje uchovávat informace a konečně zcela nevyhnutelně potřebuje energii k tomu, aby udržoval nebo dokonce zvyšoval svoji vnitřní uspořádanost. V konkrétním pozemském provedení to znamená, tím kapalným médiem je voda, stavebními materiály je důvěrně známá skupina biogenních prvků, které pak vytvářejí ty nejdůležitější buněčné struktury, jako jsou membrány a biomolekuly, třeba ta DNA, která je právě tím nosičem informace. Tady z toho už nám plynou některá omezení, kterým se živá hmota nevyhne, že tedy může existovat jenom v rozmezí kapalnosti vody nebo minimálně v tom aktivním stavu. Má nějaké požadavky na živiny a konečně i ty samotné biologické molekuly mají nějaké meze stability, za nimiž se začínají rozpadat. A to všechno docela nekompromisně určuje, v jakých podmínkách ještě můžeme živé organismy nalézt a v jakých už ne. Ty nejzazší hranice života na Zemi nám vymezují takzvané extrémofilní organismy, tedy organismy, které buďto žijí v prostředích, která jsou na samotném pomezí stability biologických molekul, nebo minimálně jsou extrémní z toho našeho lidského hlediska. A ty meze života v tomhle pohledu jsou skutečně široké. Takže najdeme třeba organismy, které si libují v extrémních teplotách, zejména tedy některé bakterie a archea, které díky tomu, že žijí v hlubinách buď oceánu nebo zemské kůry, kde panují i vysoké tlaky, tak mohou dokonce vegetovat a rozmnožovat se i při teplotách nad bodem varu vody.
Na druhé straně některé organismy jsou schopny aktivně žít a třeba se i rozmnožovat při teplotách pod nulou. Vedle bakterií sem patří třeba i lišejníky nebo někteří členovci. Život docela překvapivě toleruje velmi široké rozmezí kyselosti a zásaditosti a najdeme i takové borce, jako je třeba řasa Cyanidium, která zvládá oba ty extrémy, že je schopná přežít jak v kyselinách, tak v zásadách. Zajímavé je, že mikroorganismy zvládají taky extrémní tlaky až v nějakých jednotkách gigapaskalů, se kterými se v pozemské biosféře vůbec nemají šanci prakticky potkat. Že jako to jsou tlaky větší, než jaké najdeme na dně Mariánského příkopu nebo i v zemské kůře do těch hloubek, kam život může sestupovat. A přesto tedy tam je ta mez tolerance docela široká. A konečně dokonce i radioaktivní záření může být organismy docela dobře tolerováno. Mnohé mikroorganismy žijí a rostou i v podmínkách, kde je jako tam ten dávkový příkon asi o 4 řády větší, než co zvládá tolerovat člověk. No, co vlastně jsou ty samotné limity? No, jako není to dané jenom tím, že se tam začínají ty biomolekuly rozpadat. Oni se s nějakou frekvencí samozřejmě rozpadají i při úplně normálních podmínkách a v těch extrémních ještě rychleji. Ale tím praktickým limitem je, že ten organismus musí být schopen toto poškození opravovat dostatečně rychle a nesmí ho tyto opravy stát příliš mnoho energie. A musí to zkrátka ještě vycházet, že pořád se mu ještě vyplatí v tom extrémním prostředí existovat. Vedle extrémofilů, které se na tahle prostředí specializují, dokonce se jim tam třeba líbí, tak máme i organismy, které můžeme říkat extrémotolerantní. Tady si ukážeme ty úplně nejznámější z nich, což jsou želvušky. Ty jsou zajímavé tím, že tolerují celou řadu extrémních faktorů a zvládají to díky schopnosti kryptobiózy nebo anhydrobiózy, tedy stavu s zastavení životních dějů a případně vyschnutí, kdy ta želvuška se změní v takový soudečkovitý útvar, který nevykonává v podstatě žádné životní funkce, ale je připravena při návratu vhodných životních podmínek se zase vrátit do normálního želvuščího života. No, ty meze tolerance těch anhydrobiotických želvušek jsou skutečně ohromné. Ony přežívají i teploty nad bodem varu vody, i když ne neomezeně dlouho. Mohou být zmražovány v kapalném dusíku nebo i v kapalném heliu. Zvládají zase velké dávky ionizujícího záření, extrémní tlaky a podobně, třeba no, i různé nebezpečné chemikálie. Dokonce teda i ty aktivně se projevující želvušky jsou pořád ještě vůči některým faktorům dost odolné, třeba vůči zmrznutí nebo vůči radiaci, ale přece jenom o trochu méně než ta jejich neaktivní stádia. Zase podobně jako u těch extrémofilních mikroorganismů, i tady je hlavní tajemství v tom, že ty želvušky dokážou biomolekuly jednak dobře chránit před jejich poškozením a jednak pokud už k tomu dojde, tak je umějí velice dobře opravovat. Teď něco k té slíbené evoluci. Ono jako evoluce je samozřejmě velice široký pojem, dalo by se o ní mluvit dlouho a dlouho. Tady si musíme představit jenom velice krátce, když předpokládám, že všichni asi tak zhruba tušíte, o co v tomto případě jde. Ale připomeňme si, že tedy podstatou evoluce v tom darwinovském smyslu jsou úplně nahodilé mutace, kdy v tom organismu v podstatě nedopatřením, chybou dojde k nějaké změně. A potom přírodní výběr, kde v přírodě se vyskytuje a rodí mnohem víc organismů, než kolik jich se může uživit a přežít. A tudíž jsou zvýhodněny ty, které mají lepší vlastnosti v tom daném prostředí. A
To pak vede k tomu, že ty mutace, které ten organismus nějak poškozují, znevýhodňují, tak jsou tím přírodním výběrem dříve či později odstraněny, zatímco pokud naopak ta mutace dá tomu organismu nějakou výhodu, tak může přežít a může vlastně v té populaci to jeho potomstvo i převládnout. No, díky tomu, že evoluce je poháněna těmi náhodnými změnami, tak ona je dost omezená v tom, co může dělat. Je vlastně hodně konzervativní. Nemůže ten organismus úplně od základu překopat. Většinou takovéhle velké mutace, i když k ním dojde, tak vedou k neživotaschopnosti, takže spíš se provádí malé postupné změny. A ten organismus v celém tom procesu musí zůstat plně životaschopný a konkurenceschopný. Takže není možné, aby ta evoluce prostě si řekla, dobře, tohle to nějak funguje, něco jiného by fungovalo lépe, tak tohle to škrtnem, začnem vyvíjet něco jiného. Takhle evoluce nepracuje, protože ona není schopná předjímat. Prostě tu zajímá jenom v daném okamžiku, přežije, nepřežije. Takže tady třeba máte obrázek evoluce oka u měkýšů, kde je vlastně ukázáno, že i takhle hodně složitý orgán musel vznikat postupnými krůčky a postupným zdokonalováním. Jo, na druhé straně to vede k tomu, jako k fenoménu, kterému se říká evoluční zamrzlost, kdy jakmile už ten organismus dospěje do nějakého stupně složitosti, třeba dejme tomu, má to perfektně vyvinuté oko, tak už se s tím orgánem v podstatě velmi špatně nějak evolučně hýbe. Jo, že třeba kdyby bylo pro člověka najednou výhodné mít oči vzadu, tak už je velmi nepravděpodobné, že se něco takového vyvine, protože už prostě celý ten organismus je nějak nastavený a k tomu, aby tam se odehrála takováhle dalekosáhlá změna, tak by bylo potřeba zřetězení spousty změn, což by bylo velmi nepravděpodobné a nejspíš k tomu nedojde. Jako ta evoluce se projevuje spíš jako takový mírný pokrok v mezích zákona. A většinou, když už máme nějakou živočišnou skupinu, která má nějaký dobře nadefinovaný, osvědčený tělní plán, tak do toho už se té evoluci zasahuje jenom velmi obtížně a většinou to nedělá. Takže proto třeba savci, i když mohou nabývat různých tvarů a velikostí, tak z hlediska třeba svojí fyziologie jsou to prostě savci, protože, a jsou si dost podobní, protože prostě překopávat tyhle ty základní věci není vlastně dost dobře možné. No a právě proto, že ta evoluce je takhle konzervativní, neplánuje a vždycky jako jí zajímá jenom funkčnost v tom daném okamžiku u toho daného jedince, tak se snadno může manévrovat do nějaké slepé uličky, kdy zvolí nějaké řešení, které v té dané době jakž tak funguje, vede k přežití, pak ho postupně zdokonaluje, ale jako ten, když už vykročí nějakou cestou, která není úplně ideální, tak už se prostě nikdy nemůže vrátit. A tím pak jako si způsobuje různá omezení, která sice nejsou nijak zapsána v zákonech fyziky, ale už se s tím právě nedá nic dělat. Tady máte teda oko, které vrcholí okem u hlavonožců. To jako je v pořádku, to funguje. Ale právě u jedné skupiny živočichů se evoluce v oka, které se tam vyvíjelo nezávisle, právě do takové slepé uličky manévrovala. Tou skupinou jsme, prosím pěkně, my, obratlovci, kde to evoluce tak nějak na začátku trošku zbastlila. Takže někde ve stádiu těch jednoduchých světločivných buněk došlo k tomu, že ty nervy od nich vedly horem, nikoli spodem, když si to tady zjednodušíme. Bylo to v podstatě jedno, protože ten živočich byl asi průsvitný a na to, aby rozpoznali světlo tmu, tak těm buňkám nevadilo, že byli někde jako vevnitř. No, ale teďka po nějaké miliardě let nebo tak něco
jsme si vyvinuli docela dobré komorové oko s čočkou a vším, co má oko mít. No ale pořád je tam ten problém, že máme sítnici, ze které ty nervy vlastně vedou dovnitř té oční koule. A teď najednou jako kudy ven. No tak prostě se tam spojí do očního nervu, který si tam jako cestu našel, no ale v tom místě už prostě ta sítnice být nemůže, je v ní díra a tam vzniká ta slavná slepá skvrna. Ono zřejmě taky mít ta nervová vlákna před tou sítnicí, kde můžou nějak jako narušovat ty optické vlastnosti, taky není úplně ideální, jako ta evoluce s tím dělá, co může, ale ačkoliv každý jenom trochu zkušený inženýr nadaný selským rozumem by prostě řekl, no tak jako to obraťte, dejte ty nervy ze zadu a nemusíte tam mít tu slepou skvrnu, tak evoluce přesně tohle to udělat nemůže, neumí a nedokáže. Takže to je omezení, které není nikde psáno ve fyzikálních zákonech. Hlavonožci se mu vyhnuli, ale prostě my už s tím musíme žít a nikdo nám to neodpáře. No, další fenomén, se kterým jste se velmi pravděpodobně všichni setkali, je konvergence, trochu méně známý pojem kontingence. Vlastně konvergence znamená, že za daných podmínek, zejména teda nějakých fyzikálních omezení, organismy směřují k tomu stejnému, řekněme, inženýrskému řešení. Jako třeba tady máme příklady organismů, které ačkoliv si nejsou nějak blízce příbuzné, tak se dopracovaly k velmi podobnému tvaru těla a způsobu pohybu, protože to prostě bylo v daném prostředí výhodné a evoluce tím směrem pracovala. A na druhé straně máme kontingenci, což je v podstatě historická náhoda. A oba tyhle faktory se v evoluci velmi projevují. Někdy převládá ten, někdy onen, ale většinou jde o takový neoddělitelný mix. Takže tady napravo třeba máme trojici mořských živočichů, které jejich potřeba rychle se pohybovat vodním prostředím dovedla k dokonalé hydrodynamickému tvaru, ačkoliv jeden je pariba, jeden je plas a jeden je savec. Takže to by byla ta konvergence. Ale kdybychom se na ně podívali blíž, tak zjistíme, že se ve spoustě věcí budou odlišovat. Třeba žraloci i ichtyosauři plavou vlněním těla do stran, což bylo u obratlovců zřejmě původní, ale savci, protože už dlouhou dobu žili na souši a vyvinuli si úplně jiný způsob pohybu, tak jejich páteř je spíš pohyblivá svislé a proto delfíni, když se zase vrátili do moře, tak se začaly vlnit vlastně nahoru a dolů. Je to z hlediska funkčnosti toho tělního plánu, to zřejmě nemá žádnou podstatnější roli, asi není efektivnější vlnit se tak nebo tak, v podstatě to je jedno a u toho delfína je to dané jenom nějakou historickou náhodou, prostě jeho minulostí a už prostě u toho zůstal, protože mu to nevadilo. No, podobně, když se třeba podíváme na smyslové vybavení těchto živočichů, tak žralok, ten se naviguje hlavně čichem, magnetorecepcí, elektrorecepcí, ichtyosauři měli jako primární smysl zrak a delfín si vyvinul sonar. Všechny tyhle smyslové sady dobře fungovaly, všichni tyhle živočichové jsou schopní nebo byli schopní lovit kořist, a zřejmě to byla jenom náhoda, který ten smysl se u té dané skupiny rozvinul jako primární. Asi to nebylo nějak přímo podnícené tím prostředím. Jo, nebo třeba když máte vlka a vakovlka, oni sice jako v tom tělním plánu jsou si podobní, ale ten rozmnožovací systém zůstal od jejich předků, takže jeden je vačnatec, druhý placentál. A jako tohle už není předmětem konvergence, protože to už jsou věci, které jsou spíš podmíněné jako tou minulostí. No a když už jsme se zmiňovali o tom příkladu oka, tak mě ještě chvíli zůstaneme a ukážeme si na něm, jak je evoluce kreativní vynalézavá. Nebo my to musíme říkat v úvozovkách, že ona ta evoluce vlastně neví, co vynalézá, ale přesto dokáže jaksi se ubírat různými cestami.
Mohli bychom si myslet, že když jde o to vymyslet nějaké zařízení, které bude poskytovat ostrý obraz, což je z hlediska optiky velmi dobře definovaná úloha, takže tam jako to bude jasná konvergence, že to bude tíhnout k nějakému nejlepšímu řešení a moc místa pro invenci už tam nebude. Ale příroda nás v tomhle usvědčila z omylu. Že začneme tím okem, které známe, tedy okem, řekněme, třeba savce, kde máme nějakou zornici, která nám funguje jako slona, máme tam čočku, která soustředí sluneční paprsky na sítnici, kde jsou fotoreceptory, a pohybem svalů se mění tvar čočky a tím i její ohnisková vzdálenost a tím vlastně docilujeme ostrého obrazu. Takže to jako se zdá přímočaré. Co se dá vymyslet jinak? Tady máme třeba oko ryby, které je dost podobné, podeď by ne, je to taky obratlovec, ale už ten mechanismus ostření tady funguje jinak. Tady se čočka nemění co do tvaru, ale pohybuje se s ní, jako když zaostřujete lupou, takže pohyb ze předu do zadu. A do třetice tady máme oko pavouka, nějaké skákavky, která má čočku jako součást exoskeletu, takže s ní nemůže ani hýbat, ani nemůže měnit její tvar. Ale ona si vypomohla tím, že pomocí svalů pohybuje tou sítnicí, takže ostří tímhle mechanismem. Navíc pavouci evolučně podchytili fenomén, který známe jako barevnou vadu. Jestli používáte dalekohledy nebo fotoaparáty, budete vědět, o co jde. Jde o to, že světlo o různé vlnové délce se láme různě, takže když zaostříme jednu barvu, jiná barva nám zůstane rozostřená a nedá se s tím nic moc dělat, respektive ta řešení jsou komplikovaná. No ale pavouk to vyřešil jednoduše, on má tu sítnici v několika vrstvách a každá z těch vrstev je citlivá na jinou barvu dopadajícího světla. Takže pavouk navzdory barevné vadě své čočky může ve všech barvách vnímat ostrý obraz a navíc ještě toho využívá k tomu, aby odhadoval vzdálenost toho objektu, na který ostří. No to ani savci, ani ryby nic takového nedokázali. A kdo by si myslel, že teď už jsme vyčerpali úplně všechny možnosti, jak se dobrat k ostrému obrazu, tak toho můžeme překvapit tady strašíkem. To je hlubokomořská ryba, která na první pohled vypadá, jako kdyby měla 4 oči. Když si to vezmeme na histologický preparát, tak zjistíme, že jedno to oko je klasické rybí s tou kulatou čočkou a sítnicí. A tady pro vás nalevo od něj je tam takový zvláštní přídatný útvar, který teda trochu vypadá jako oko, taky má nějakou sítnici, ale není tam vůbec žádná čočka. Takže by se zdálo, že to je jako oko, které neostří, bude poskytovat jenom nějaké rozlišování světla a tmy. Ale při bližším ohledání se ukáže, že tohle oko funguje na bázi parabolického zrcadla, že soustředuje světlo pomocí odrazivé vrstvy z krystalků guaninu právě na tu přídatnou sítnici. Je to vlastně derivát toho původního oka a vzniklo to zřejmě proto, že ta ryba potřebuje zároveň se dívat nahoru a zároveň se dívat dolů, takže si vyvinula takovéhle přídatné oči. A přitom vlastně využila princip Newtonova dalekohledu. No, teď něco k problematice fyzické velikosti. Živé organismy nabývají různých velikostí, ale není úplně intuitivní, že nemůžeme nějaké zvíře jen tak podle libosti zvětšovat a zmenšovat. Pokud to uděláme, tak už to má velmi výrazný vliv na jeho funkčnost. No, problém tam je v tom, že různé parametry nám různě škálují s velikostí toho daného živočicha. Tady máme takové hodně zjednodušené zvíře ve tvaru krychle, které je definované vlastně rozměrem těla, tady označeno jako A.
A teď, jako co se stane, když ho budeme zvětšovat vždycky na dvojnásobek? Tak povrch těla nám bude růst už se druhou mocninou té velikosti, zatímco hmotnost nebo objem ze třetí. Takže jako už z toho je jasné, že to velké a malé zvíře se nám bude chovat úplně jinak v praxi, protože třeba že jo, tepelné ztráty nebo cokoliv, co souvisí s povrchem, jo, jako difuze, kontakt s prostředím, všechno, tak u toho většího zvířete prostě je tam toho povrchu na ten daný objem mnohem méně. No a taky je problém s unesením vlastní váhy. Když budeme zjednodušeně předpokládat, že nosnost končetiny, jakoby její pevnost v tlaku, bude odpovídat ploše průřezu tou končetinou, tak samozřejmě plocha končetiny, jako velikost stopy, řekněme, nebo průřez stehenní kosti třeba, bude úměrný hmotnosti toho zvířete. Jo. Takže průměr, jako šířka té nohy, poroste s exponentem 1,5. Tím pádem, když to zvíře budeme zvětšovat, tak nám jako plocha těch končetin roste s třetí mocninou, ale plocha jakoby podstavy toho těla, prostě plocha té siluety, nám poroste jenom s druhou mocninou, s povrchem. Jo, takže u malého zvířete nám stačí relativně tenké nožičky, které zaujímají velmi malou část toho spodní části těla prostě. A když to zvíře dostatečně zvětšíme, tak najednou už musí mít ty nohy mohutné, sloupovité a v tom ultimátním extrému by došlo k tomu, že ty nohy by byly už tak tlusté, že by se pod to zvíře vůbec nevešly, nemohly by se nějak pohybovat a to zvíře by prostě nebylo mobilní a bylo by schopné jenom stát. Jo, u suchozemských obratlovců je tenhle ten limit možná někde okolo 150 tun, čemuž se teda žádné suchozemské zvíře neblíží. Někteří dinosauři se asi přiblížili možná třeba k 80, možná 100 tunám, ale pořád ještě tam měli nějakou rezervu. Jako veleryby a jiní mořští živočichové, tam jako ta omezení jsou jiná, protože ty nadlehčuje voda, takže nemusí nést svou vlastní váhu. No, tahle ta představa tady jako je jenom velmi zjednodušená, kromě jiného i proto, že živočichové dělají i něco jiného, než jenom stojí. Například se pohybují. A tudíž ty končetiny nemusí nést jenom to statické zatížení, ale musí být schopny odolávat i nějaké zátěži při tom pohybu. A celkově vlastně z toho vyplývá, že ta velká zvířata jsou, vlastně mají, řekněme, mnohem menší rezervy nebo mají mnohem menší bezpečnostní limity, takže si nemůžou dovolit nějaké jako kaskadérské kousky, třeba o slonech se ví, že nemůžou skákat, různí velcí živočichové, už třeba žirafy jsou velice ohrožené, protože při zakopnutí, upadnutí, při rychlejším pohybu si můžou vážně ublížit nebo se i zabít. To je vlastně i příklad třeba koně. Proč jako pro menší zvířata zlomená noha není takový problém a koně je často jednodušší utratit, než ho léčit, no, protože už je to docela velké zvíře a ty nohy jsou velmi zatěžované. Jo. A to je taky důvod, proč můžete třeba myš bez problémů vyhodit z balkónu a ona s trochou štěstí se nic nestane, jednak proto, že teda jí zabrzdí vzduch, ale taky proto, že právě jakoby je relativně mnohem pevnější, odolnější, zatímco když z balkónu vyhodíte slona, tak si asi dokážete představit, jak to dopadne. Jo, podobně moucha si se může otloukat o okenní tabuli plnou rychlostí poměrně hodně dlouho a nějak jako jí to na vitalitě neubírá, ale když do okna narazí nějaký větší pták, tak většinou to s ním dopadne špatně. Jo, a
to je všechno daný prostě tou velikostí. Prostě to větší zvíře má jako větší setrvačnost a relativně vůči tomu mnohem menší tu mechanickou pevnost. No, kromě toho, jak jsem mluvil o té souvislosti a vlastně o tom vývoji velikosti povrchu a objemu, tak ten jakoby zase intimně souvisí s tou velikostí a s tím souvisí i ztráty tepla. Protože to, kolik zvíře může nebo na druhou stranu musí ztratit tepla, je úměrné velikosti povrchu. Jo, takže malá zvířata musí mít nevyhnutelně vyšší metabolismus, musí produkovat víc energie na jednotku hmotnosti, aby si dokázala udržet stálou tělesnou teplotu. Teď, jako se bavíme o savcích, ptácích, kdybychom měli nějaké studenokrevné živočichy, bylo by to zase trošku něco jiného. A naopak u velkých zvířat, tam už vůbec nejde o to se zahřát, ale naopak se toho tepla zbavovat. S tím souvisí to, že malá zvířata, zase malá teplokrevná zvířata, mají často kompaktní, kulovitý tvar, mají silnou izolační vrstvu, srsti, zatímco velká zvířata jako sloni jsou často úplně bez srsti a někdy dokonce mají speciální orgány, kterými se ochlazují. V případě slona to jsou třeba uši. A tady těmhle s těm změnám proporcí, ať už teda fyzických, nebo změnám v nějakých dalších funkčních parametrech z velikostí těla, říkáme alometrie. No zase jako, něco se nám takhle nějak plynule zvětšuje. Zase jsou věci, které se víceméně zvětšovat nemusí. Třeba když máte oko, tak to má určitě nějakou optimální velikost, když teda uvažujeme, že nějaké prostředí, kde je určitá hladina světla, tak pro nějaký přijatelně ostrý obraz potřebuje nějakou ideální velikost oka. Z toho plyne zase, že malá zvířata se snaží mít oči relativně velké, ale slon už jakoby z nějak výrazně většího oka, než má třeba člověk, nic moc nezískal. Takže nám se zdá, že slon má malé oči, ale on je má dokonce ještě větší než člověk, ale nemusí je mít vůči velikosti zbytku těla tak obrovské, jako třeba ta myš, protože prostě to větší oko už by mu vlastně k ničemu nebylo. Dalším aspektem fyzické velikosti je výměna plynů obecně. Jednak tam jde o kyslík, protože všechny mnohobuněčné organismy nebo skoro všechny jsou na kyslíku závislé. To zase souvisí s tou potřebou energie, kde ten aerobní metabolismus je mnohem efektivnější než veškeré alternativy, takže skoro všichni mnohobuněční živočichové kyslík potřebují. A na druhé straně se musí zbavovat odpadního oxidu uhličitého. Takovým jako nejjednodušším způsobem je difúze. Že ty atomy a molekuly se náhodně pohybují, takže tím může docházet k výměně. Ovšem, ta není moc efektivní. Takže difúzí může kyslík pronikat zhruba 1,5 mm hluboko do živé tkáně. Že pro hodně malé organismy, jako jsou třeba jednobuněční nebo malý mnohobuněční, případně něco, co nemá moc mohutné tělo, jako je třeba tady ploštěnka, tak ta difúze úplně stačí, pokud to žije v nějakém kyslíkem bohatém prostředí. Takže pro takovou ploštěnku je úplně zbytečné mít nějaký krevní oběh, hemoglobin, červené krvinky, plíce, cokoliv z toho. Stačí difúze. Když už vyrostete trochu víc, jako třeba typický hmyz, tak vám difuze v těch tkáních začne nedostačovat. Proto se u hmyzu vyvinuly vzdušnice, což jsou úplně jednoduché trubičky, které vedou dovnitř těla, kde se různě větví. Kudy se ten vzduch pohybuje teda taky difuzí, ale protože je to difuze v plynném prostředí, tak přece jenom probíhá trochu rychleji a efektivněji než difuze v tkáni, takže pro ty rozměry obvykle u hmyzu to vlastně stačí.
Některé větší druhy hmyzu už jako si musí pomáhat tím, že navíc ještě pulzují, takže z toho vzdušnicového systému vypuzují a zase tam nabírají vzduch, aby té difuzi trošku pomohly, ale pořád ještě ta koncová část toho transportu probíhá prostě difuzí jenom pasivní nějakou trubičkou a pak difuzí zase v tkáni. Není tam žádný hemoglobin, žádné krvinky, žádná cévní soustava, která by ten kyslík nějak jako usměrňovala, transportovala. A tohle to funguje zase jako do těch velikostí třeba, já nevím, 10-15 cm, což jsou tak zhruba ty největší brouci a další hmyzové. Ale pro větší organismy potřebujeme něco efektivnějšího a my, obratlovci, jsme si za tím účelem vyvinuli jednak plíce a jednak pochopitelně krevní oběh. Takže plíce jsou specializované orgány pro okysličování krve a krevní oběh pak ten kyslík rozvádí do celého organismu a ta difuze je vlastně odkázaná jenom na ten úplně jako na tu úplně poslední část, kde z té krevní vásečnice ten kyslík proniká do té cílové buňky. No, tady vidíte na obrázku, jak se plíce postupně zdokonalovaly, zejména teda rostly jejich vnitřní povrch, aby ta výměna plynu byla efektivnější. Pořád živočichové s nízkou úrovní metabolismu, jako jsou třeba někteří obojživelníci, pokud žijí v dostatečně prokysličené vodě, tak mohou získávat velké množství kyslíku skrze kůži, jako tam ale pořád jim pomáhá ta krev, není to jenom ta difuze jako u té ploštěnky, ale pro živočichy, kteří potřebují toho kyslíku podstatně víc, tak už jako jsou ty plíce vlastně nenahraditelné. Ale ten savčí model plic, ačkoliv má hodně velký efektivní povrch, tak jako není úplně optimální. A to proto, že vlastně je to slepý vak, kam ten vzduch jako proudí, pak je tam tu zase vypuzen, ale vzniká tam velký mrtvý objem, že jako část toho vydýchaného vzduchu se tam jako hromadí a nedá se z té plíce efektivně vypudit, což pak snižuje efektivitu. S tímhletím si velmi dobře poradili ptáci, kteří mají systém vzdušných vaků, které fungují v podstatě jako měchy, které prohánějí aktivně ten vzduch plícemi. Že on jako v těch plících ani nezačíná, ani nekončí, ale proudí s nimi vlastně z jednoho vzdušného vaku do jiného. A dokonce tenhle ten systém prohání ten vzduch jak při vdechu, tak i při výdechu, což tu výměnu plynů extrémně zefektivňuje. Takže to ptákům umožňuje extrémní energetický výdaj při letu, umožňuje jim to dokonce za letu i zpívat, to by asi člověk jako nedával, aby třeba běžel maraton a u toho zpíval operu, ptáci to dávají. A navíc ještě ptáci úplně v klidu dokážou dostoupat třeba do 7-8 tisícových výšek, třeba při tahu nad pohořími, kde by člověk bez kyslíkového přístroje dlouhodobě nevydržel. Natož, aby tam teda podával nějaké špičkové výkony. No a člověk by si mohl myslet, že tenhle systém se u ptáků určitě vyvinul kvůli létání. Není tomu tak, systém vzdušných vaků byl dobře vyvinutý i u dinosaurů, kde se na to přišlo díky tomu, že ty vzdušné vaky dokonce pronikají do dutin v kostech. Čímž jako odlehčují tu kostru a na druhou stranu se zvyšuje objem toho vzdušného vaku. Takže ví se, že už dinosauři měli kosti vyplněné vzduchem a dost podobném uspořádání, jako to mají ptáci, takže i tady byly vzdušné vaky. Což jim na jednu stranu umožňovalo právě to odlehčení, což byl asi důvod, proč dinosauři mohli dorůstat poměrně značných rozměrů. A na druhé straně tenhle ten systém pneumatizace pro vzdušnění toho organismu mohl usnadňovat hospodaření s teplem. Když si představíte nějakého 80-tunového dinosaura, tak jeho problémem vůbec nebylo si udržet vysokou tělesnou teplotu. Jeho problémem bylo se ochlazovat
a k tomu právě ty vzdušné vaky mohly prospívat. Jiná otázka je, proč se vůbec ten systém toho dýchání, který vidíme u dnešních ptáků, vyvinul. Takže bylo to u živočichů někdy jako na začátku dror, kteří byli malí a určitě nelétali, takže ani jeden z těch důvodů zatím asi nestál. Předpokládá se, že zatímco v prvohorách bylo velké množství kyslíku, třeba v karbonu, v permu, tak po přelomu, po permském vymírání, po přelomu prvohor, druhohor, množství kyslíku výrazně pokleslo. A zřejmě to mohlo vytvářet tlak na vývoj co nejefektivnějších dýchacích systémů. Takže zřejmě dinosauři se vyvinuli v prostředí chudém na kyslík, kde se jim takovýhle dýchací aparát hodil. Na druhé straně to prvohorní prostředí bohaté na kyslík přálo živočichům s jednoduchým systémem výměny plynů, takže třeba těm obojživelníkům, kteří dýchali buď kůží nebo jednoduchými plícemi a pochopitelně hmyzu. No, takže obecně si můžeme říct, že vlastně tělní plán toho živočicha, jaké jsou proporce jeho jednotlivých tělních částí, jaké má vyvinuté orgánové systémy a tak vůbec, je velmi úzce spjatý s jeho velikostí. Takže třeba když někde ve filmu uvidíte hmyz o velikosti slona, tak si můžete být bezpečně jistí, že ničeho takového se v realitě obávat nemusíte, protože jednak takový hmyz by se vůbec zřejmě neudržel na nohou, ani by nebyl schopen se pohybovat, jednak protože už rovnou od pohledu vidíte, že ty nožičky, které mají tady ti hmyzí mutanti, jsou vlastně absurdně tenké pro tak velkého živočicha. Jednak vůbec ten systém s vnější kostrou není tak efektivní pro nesení velkých organismů. Je to prostě dané tím, jak jsem mluvil o tom, že ta velká zvířata mají problém vměstnat ty nohy pod tělo, že prostě jsou už moc masivní, než aby se tam vešly. No tak u obratlovců tam jako jde o průměr té kosti a tou nohou pohybují svaly, které jsou jakoby zvenku, takže ty se tam vždycky někam vejdou. Ale když si představíte ten hmyz, který má vnější kostru, takže tam noha je jako nějaká dutá trubka a ty svaly jsou vevnitř. Takže čím bude ta noha jako masivnější, tak ale tím míň místa bude v té vnitřní dutině. Takže ten obří hmyz by čelil vlastně neřešitelnému problému, že buď by měl relativně chatrnou tu vnější kostru a ty nohy by se pod ním zlomily, a nebo by teda měl ty nohy masivní, ale vevnitř by byla příliš úzká rutina, do které by se nevešlo dost svalů, takže by nebyl schopen s těma nohama hýbat. Takže hmyz velikosti slona by se neudržel na nohou. A navíc, jak jsme si řekli, kdyby teda měl dýchací systém, jako má náš pozemský hmyz, tak by se musel nevyhnutelně i udusit. Takže tak je to s obřím hmyzem. Pochopitelně, pokud máme víc kyslíku v atmosféře, jako bylo v těch prvohorách, mohli jsme mít i větší hmyz. To byly pak ty proslulé 70-centimetrové vážky a dvoumetrové mnohonožky, ale to je zhruba tak jako limit, co se dá od hmyzu a od jeho tělního plánu očekávat i v takhle ideálních podmínkách. Takže na velikosti rozhodně záleží. A i kdybyste pocházeli z nějaké úplně jiné planety a znali jste tady ty živočichy jenom podle obrázků, tak už prostě podle proporcí jednotlivých částí těla byste měli být schopni docela dobře odhadnout, který z těch živočichů bude malý a který z nich bude velký. Tak a teď už zanechme fyzické velikosti a podívejme se na ten inzerovaný mozek. Co teda brání tomu, aby organismy nabývaly vysoké inteligence a proč inteligence lidská je něčím na Zemi docela
neobvyklým a ojedinělým. Jedním z takových limitů je nepochybně energetika. Mozek u dospělého člověka spotřebovává asi tak 20 až 25% energie, podle toho, jestli to měříme na glukózu nebo na kyslík. A to je už hotový mozek. U dítěte, kde se ten mozek vyvíjí nejintenzivněji třeba kolem 5. roku věku, tak ten vyvíjící se mozek může sežrat až nadpoloviční většinu veškeré energie, kterou ten organismus disponuje. Proto je taky důležité jako dbát na výživu dětí, aby tam jako nedošlo k nějakému poškození mozku třeba. No a když uvážíte, že mozek člověka zaujímá jenom 2% jeho hmotnosti, tak je jasné, že je to zatraceně drahý a energeticky náročný orgán. A když ho srovnáme třeba s nepracujícím svalem, tak spotřebovává minimálně o řád více energie. Tady jako v grafu máte vynesenou energetickou náročnost jako na gram tkáně, kde je vidět, že ten mozek není na tom úplně jako nejhůř, že ještě žravější jsou játra nebo ledviny. A když se nad tím zamyslíte z pohledu nějakého náhodného savce nebo obratlovce, tak je jasný, že bez jater ani bez ledvin žít nemůžete, ale s menším mozkem vlastně docela dobře. A pokud ve vašem životním prostředí a životním stylu je důležitější šetřit energii a neumřít hlady, než být chytrý, a jako častěji to rozhoduje o životě a smrti, no tak je pro vás vlastně velký mozek velmi, velmi nevýhodný. No, co rozhoduje o inteligenci, není až tak velikost nebo hmotnost mozku. Ono je to trochu zjevné, tady máte vlastně grafy, kde je vynesena na vodorovné ose hmotnost zvířete, hmotnost těla a na svislé ose hmotnost mozku. Je to teda v logaritmickém měřítku a vidíte, že tam existuje nějaký vztah úměry, není to teda přímá úměra, že sice teda vždycky větší zvířata mají absolutně větší mozky, ale zase mají relativně menší než malá zvířata. Jo, takže počítat třeba, myslet si, že odhadneme inteligenci zvířete podle toho, kolik procent jeho váhy zaujímá mozek, tak to nefunguje. Můžeme se třeba dívat, jestli daný živočich, když jako si vyneseme pro danou skupinu, tady vidíte, že třeba ryby a plazy mají ten vztah posunutý trochu dolů, že jako vůči své hmotnosti jako 10-kilový plaz bude mít mozek asi 10x menší než 10-kilový savec, jo? Takže nějak takhle jako, ale pokud si třeba bychom si udělali křivku přímku pro typického savce, tak se můžeme dívat, kteří savci mají třeba ten mozek jako větší, než bychom tady z toho matematického vztahu předpokládali. Tak jako patří tam třeba člověk, tadyhle na tom grafu napravo, tady to máte i z popisky, patří tam třeba člověk, ale taky třeba delfín, jo, který může mít i ten mozek absolutně větší a vlastně i relativně dost podobný. No. Takže odtud pak takové ty představy, že delfíni jsou inteligencí srovnatelní nebo dokonce inteligentnější než lidé. A pochopitelně teda člověk nemá, jako tady v tom relativním srovnání vychází docela dobře, ale absolutně rozhodně nemá největší mozek. Jo. Vedle těch delfínů i třeba sloni, veleryby mají dost podobně velké nebo i třeba násobně větší mozky, než mají lidé. Takže jako hmotnostní mozku absolutní kilogramy to nebude, relativní taky ne, ale tím, co zřejmě rozhoduje, je počet nervových buněk. Respektive takhle. Tady máte vztah vlevo zase jako hmotnost mozku vůči hmotnosti těla pro savce a ptáky. Vidíte, že se to dost drží u nějaké té úlopříčky. A napravo máte graf, který ukazuje počet neuronů vůči hmotnosti těla. A tady už najednou vidíte, že většina savců má nějakou vlastní přímku. Zatímco ptáci a primáti
se nám najednou konzistentně drží nad tady tou přímkou. A to je vlastně dané tím, že oni kromě toho, že teda jako teda ty primáti tíhnou k tomu mít větší mozky, zejména třeba lidi, ale hlavně mají v těch mozcích na jednotku objemu mnohem víc neuronů. Takže tím to asi je, že člověk je tak mimořádně inteligentní a trumfne v tom třeba i toho, třeba i toho delfína nebo velerybu, který sice mají obrovský mozky, ale ta hustota neuronů v nich je docela malá. Takže tak, jo. Jedinej, kdo pořád ještě nás trumfuje, je slon. Ten má víc neuronů než my. Otázka je, co s těma neuronama dělá, ale to jako si nechme stranou. Jo, další věc, která z toho plyne, že když jako bychom si, kdybychom měli stejnou hustotu neuronů, jako mají normální savci, třeba nějaký kopytníci nebo hlodavci, tak abychom měli stejný počet neuronů v mozku, jako teď máme, tak by to odpovídalo nějaký absurdně vysoký hmotnosti těla, jo? Přes 100 tun, prostě úplně tady mimo graf. Takže z toho je vidět, proč neexistuje žádný hlodavec, kopytník, ani kytovec, který by měl stejný počet neuronů jako člověk, protože by musel být absurdně velký a musel by mít teda i mnohem jako větší ten mozek. No. Takže jediný, kdo je nějaký takový jako kandidát na dalšího inteligentního živočicha, je slon. Další problém, když jako chceme zvětšovat už ten samotný mozek a nějak jako jsme vyřešili i ten problém s hustotou neuronu, je vůbec základní geometrie nebo topologie toho mozku. Tady nalevo máme takový hodně jednoduchý mozek se 4 neuronama a tam jako je všechno v pohodě. Ale když budeme násobit počet neuronů, tak zjistíme, že ještě mnohem rychleji než počet těch samotných neuronů nám roste počet spojů mezi nima. A to docela drasticky. Takže kdybychom chtěli, aby ty neurony byly propojený více či méně každý s každým, tak jako nám ta hmotnost mozku bude růst extrémně rychle. Ale většina z toho budou axony, tedy mezibuněční spojení. A neuronů tam bude strašně málo. No, jak z toho ven? Jediná cesta, prostě když chceme přece jenom zvyšovat počet neuronů, je, že musíme obětovat nějaký spoje. Jo, tou cestou, kterou se evoluce mozku většinou ubírá, jsou zase jako z teorie sítí, říká se tomu sítě malého světa, kde jsou vždycky nějaký zhluky, které jsou propojené úzce navzájem, ale mezi těma zhlukama je jenom sem tam nějaký spojení. Zdaleka není spojený každý prvek s každým. A dá se říct, že malý mozky, třeba nevím, potkaní, mají blíž k tomu univerzálně propojenému celku, zatímco velký mozky, jako třeba lidský, jsou blíž tady tomu, co vidíme napravo. Výsledkem toho je, že velký mozek prostě musí prakticky nevyhnutelně si vytvářet specializovaný centra, který vykonávají nějakou konkrétní funkci. Zatímco ten malý mozek může být takový, jako že se vlastně všechno dělá do nějaký míry všude. Jo, proto třeba u člověka máme dobře definovaný, dejme tomu, centrum řeči, centrum zraku, centrum motoriky, zatímco u těch menších živočichů je tahle ta funkční specializace mnohem menší. A není to jenom tím, že by byly hloupější nebo primitivnější, ale prostě tím, že ten malý mozek je k tomu vhodnější než ten velký. No, další geometrický problém. U savců jsou ty nervové buňky, aspoň v tom koncovém mozku, soustředěný na povrchu těch hemisfér. To je ta pověstná šedá kůra mozková, na kterou jako jsme si my lidi tak pyšní. No a zase se nám sem prostě promítají ty škálovací zákony. Když budeme ten mozek zvětšovat lineárně, tak ten povrch nám bude růst s druhou mocninou a objem s třetí mocninou. Takže jakoby
v tom mozku bude počet neuronů růst, dejme tomu, s druhou mocninou velikosti a počet té bílé hmoty vevnitř s třetí mocninou. My jsme si jako říkali, že spoje jsou fajn, ale důležitější je ten počet neuronů, aspoň tak, jako to teď z neurobiologického pohledu vypadá. Takže co s tím? No, logicky, jak nám ten mozek narůstá, tak když chceme mít co nejvíc neuronů, co největší kůru, tak ho musíme zvrásnit. Tím pak vznikají ty krásné mozkové závity, zase, který si tak rádi namáháme. A to, že malinký mozky, jako má třeba myš nebo kotka, což tady vidíte na obrázku, že nemají žádný mozkový závity. Dřív jako se říkalo, že je to tím, že ty zvířata jsou blbí nebo primitivní, že jako ten počet těch mozkových závitů přímo souvisí s inteligencí. Není to tak, on souvisí jenom jako s geometrickou tou velikostí toho mozku a proto taky třeba delfíni nebo sloni, tady jak vidíte ty mozky, jak ten úplně vlevo je lidský, ten uprostřed je sloní a ten napravo je delfína, tak vidíte, že ty, protože mají hodně velký mozky, takže jsou ještě jako víc zvrásněný, ještě víc girifikovaný než ten mozek lidský. No a pochopitelně i ty spoje mezi neuronama, takzvaný axony, jsou fyzikální systémy. Vlastně můžeme si je představit, namodelovat jako kabely. Oni se teda chovají trošku jinak než klasický elektrický vodiče, ale některé ty důležitý parametry s nima mají docela podobný. Jo? A tím, co nás bude zajímat, je samozřejmě rychlost přenosu signálu, jeho energetická účinnost. No, ona není moc velká, proto taky ten mozek tolik žere, ale zase na druhou stranu, když uvážíme, co on všechno dělá, tak zdá se, že jako na počet těch nějakých hypotetických operací, které v něm probíhají, je pořád ještě energeticky účinnější než naše počítače. Takže jako sice je to drahý orgán, ale jako zase ne tak drahý, jako kdybychom v hlavě místo toho měli nějaký mikročipy. No a pochopitelně zase jako na druhé straně vedle té účinnosti nás zajímá i velikost, protože když ty spoje mezi neuronama by byly moc tlustý, tak se nám prostě do té hlavy jich moc nevejde a to zase jako by nám taky vadilo. Takže co jako s tím, jak to funguje? Tadyhle máte animaci, která vám ukazuje, jak funguje přenos signálu po tom axonu. Ono je, říkám, není to úplně stejný jako v elektrickém kabelu, protože ten neuron má na membráně, to jako je vyznačený tou modrou linkou, má nějaký přirozený napětí, takzvaný membránový potenciál, který je tam aktivně udržovaný nějakýma pumpama, který pumpují jonty v tom roztoku jako z buňky nebo do buňky. A v okamžiku, kdy tam dojde k podráždění té buňky a běží po tom axonu signál, takzvaný akční potenciál, tak lokálně se ty kanály otevřou a ten membránový potenciál vynuluje nebo dokonce převrátí, říká se tomu depolarizace. To běží jako taková španělská vlna po tom axonu a potom, co ten signál projde, tak zase se kanály zavřou, začnou pracovat pumpy a ten původní potenciál se obnoví. No, tady to čerpání těch jontů je to, co je energeticky náročného na mozku, nebo jedna z těch věcí. No a pochopitelně nás zajímá, jak rychle tam ten signál putuje, protože s tím je pak spjatá třeba rychlost reakce, nebo asi i rychlost přemýšlení, prostě obecně fungování toho nervového systému. Tak takový úplně klasický, jednoduchý axon u člověka vede signál rychlostí 0,5 až 2 metry za sekundu. To není úplně málo, ale zase to není až tak jako úplně moc, když vezmeme, že člověk může měřit 2 metry, tak přece jenom kdybychom byli schopni reagovat až vlastně se zpožděním de facto 2 sekund. Že? Jedna sekunda třeba, než ten signál z nohy dojde do mozku a další sekunda, než dojde zpátky, tak to by asi nebylo úplně dobrý.
Takže je potřeba tu rychlost vedení signálu nějak jako zvýšit. No, je to dost podobný jako u kabela. Takže jedna možnost je zvýšit vodivost, aby prostě ty změny toho napětí se snadněji pohybovaly podél toho vodiče. A protože si nemůžeme nahradit nervy třeba mědí, ale jsme prostě vázaní na to, jak vypadá ta cytoplazma těch buněk a nedají se s tím dělat nějaký moc velký zázraky, tak jediný biologicky proveditelný způsob, jak zvýšit vodivost, je zvýšit průměr. To třeba dělají hlavonožci, kteří potřebují velice rychle stahovat plášťový svaly, to je vlastně jejich způsob pohybu, kdy z toho pláště vypudějí vodu a tím jako raketa se vlastně vystřelejí dozadu jako a potřebují rychle reagovat, aby rychle unikli před třeba nějakým nebezpečím. Takže ty zvětšili průměr těch axonů, až třeba tady jako je axon 0,5 mm, ale může být dokonce i přes milimetr v průměru. A tam už ta rychlost vedení stoupne poměrně značně. Ale je to úměrný bohužel jenom odmocnění z toho průměru. Takže jako ty axony, i když jsou obří, tak ta rychlost vedení stoupne jenom do nějaký míry. A pochopitelně, kdybychom v mozku měli mít milimetrový axony, tak se nám jich tam moc nevejde. Nebo prostě jako může to mít ten hlavonožec, který tím ovládá několik málo svalů, ale prostě ovládat tímhle lidský tělo, to by byla katastrofa. Takže obratlovci vymysleli jiný patent, a to elektricky odizolovat tu membránu. Takže tadyhle k tomu vedení nemusí docházet všude. Ale máme tam takzvanou myelinovou pochvu, to jsou tady jako na tom schématu axonu ty fialové šišky, to je vlastně izolace, je to vysloveně tuk, který je nabalený na nějaký segment toho axonu. A funguje to úplně přesně stejně jako izolace na kabelu. Akorát ten axon nemůže a není odizolovaný celý. Jsou tam vlastně mezery, tomu se říká Ranvierovy zářezy. A ty tam jsou proto, že ten signál i v tom izolovaném segmentu ze vzdáleností slábne. A v těch zářezech pak jako je systém kanálů, který ten signál zesílí. Takže on vždycky jako proběhne přes ten odizolovaný segment, říkáme, že skočí a tady se zesílí tak, aby mohl skočit zase přes další z těch segmentů. A díky tomu, že máme takhle dobře izolované nervy, tak rychlost vedení u člověka je ještě skoro pořád vyšší než u těch hlavonožců. Nejrychlejší nervový signály se šíří až rychlostí 120 metrů za sekundu. Ačkoliv teda průměr těch nervových vláken není nějak drastický. Je trochu větší než u těch nemyelinizovaných, protože přece jenom je tam ještě ta izolační vrstva toho myelinu, ale ne zas až tak moc. Jo, a díky tomu pak můžou existovat i tak velký zvířata, jako jsou třeba žirafy, nebo jako byly dinosauři, kdy pořád i prostě u toho třeba 50 metrů dlouhého dinosaura, když jste ho štípli do špičky ocasu, tak on pořád během nějak jako jedný nebo dvou sekund byl schopný na to zareagovat. A to zase přiznejme si, při takové velikosti zvířete už jako docela dobrý. Takže myslím, že už se blížíme časovému limitu, takže pojďme si zrekapitulovat, co jsme si vlastně řekli. Evoluce neumí zázraky, je stejně jako my vázaná zákony fyziky, takže to, jaká zvířata nebo rostliny mohou nebo nemohou existovat, je dané fyzikálními zákony i omezeními, které jsou evoluci vlastní, takže nemůže se vyvinout úplně cokoliv, ale jenom něco. Ale přesto s tím, co má v ruce, ta evoluce dokáže skoro zázraky, velice vynalézavá a
i jako s věcma, který nám jako inženýrům třeba pijou krev, tak ona jako si dokáže nějak kreativně poradit a k něčemu je využít. No, co se týče mozku, tak o tom si můžeme říct, že je to orgán. Samozřejmě úžasný, jako říká se, že lidský mozek je zřejmě nejkomplikovanější známý systém v celém známém vesmíru, ale taky je to orgán relativně energeticky náročný, což asi vysvětluje, proč ne každý živočich má velký mozek. A taky se nezdá, že by ta inteligence, kterou ten mozek může přinášet, musela být za všech okolností výhodná. My lidi si to rádi namlouváme, protože disponujeme inteligencí, ale předpokládám, že kdyby o tom mohl přemýšlet slon, tak by si to samý myslel o velikosti a kdyby o tom přemýšlel jelen, tak by si to myslel o parohách. Ale když se jenom podíváme na to, jaká další zvířata s velkým mozkem tady na světě máme, takže třeba ty slony, kytovce, lidoopy, velké papoušky, ty teda nemají tak extrémně velké mozky, ale zase mají opravdu hodně neuronů. No ale tohle všechno jsou samozřejmě velmi chytrá zvířata, ale taky, jak jsem to tady vyjmenoval, tak jeden jak druhý v červené knize ohrožených druhů. Navzdory té velké inteligenci, jakmile přišly změny související s člověkem, prostě změny v životním prostředí, tak i tyhle inteligentní druhy s tím mají značné problémy, často mnohem větší než druhy, který sice nějak inteligentní nejsou, ale třeba se dobře rozmnožují nebo jsou odolní. Takže inteligence je výhodná jenom někdy a za určitých okolností a nedá se říct, že by evoluce k inteligenci nějak směřovala. Ono už jenom to, že jsme s tím svým velkým mozkem dost osamocení, že neexistuje žádný živočich, který by taky třeba měl nějakou technologickou kulturu a podobně velký mozek, tak ono to asi taky o něčem může svědčit. Tak ještě než vám poděkuju za pozornost a otevřu diskuzi, ještě bych tady chtěl udělat malou reklamu na letní vlastně příměstský tábory nebo kempy, který organizuje Talent Centrum Technetium, kde právě budu jedním z lektorů. Je to program zaměřený na žáky teda starších vyšších ročníků základních škol a středoškoláky, kde budou moci seznámit jak s, nebo vlastně se všema přírodníma vědama a technikou. A pro případní zájemce budete mít k dispozici prezentaci, můžete se podívat přímo na stránku Technetia a případně nás kontaktovat. Já tam budu mít vlastně na starosti jeden z těch turnusů, který bude kromě jiného věnovaný vesmíru a astrobiologii. A tím už bych vám poděkoval za pozornost a pokud byste měli nějaký dotazy, tak jsem tady pro vás. Vidím tady v chatu otázku na literaturu. Tak jako některé odkazy, hlavně třeba k té evoluci mozku, tak jsou v té prezentaci mezi literaturou. Česky přiznám se, nevím, jestli k tomu něco teďka recentního vyšlo, ale vlastně aktivně tadyhletý problematice jako velikosti mozku a počtu neuronů se věnuje třeba laboratoř Pavla Němce na Přírodovědecké fakultě. Takže určitě třeba jako u něj jako a z jeho článku se dá čerpat. Jo, tady vidím další dotazy, tip na knížku. Jako nečerpal jsem z nějakého jednoho zdroje, jako vlastně evoluční biologii můžu doporučit třeba knížky od Jaroslava Flégra, jednak ty vlastně zamrzlou evoluci, kterou jsem vám trošku taky jako zmiňoval, nebo jeho základy evoluční biologie. A určitě se najdou i nějaký jiný. Ještě tam vidím dotaz na, jestli můžete dostat prezentaci, určitě ano, bude snad k dispozici.
A ještě tam byl dotaz na ten kyslík, co způsobovalo ty změny. Ono jako se o tom strašně málo ví, jako, protože pochopitelně tu atmosféru minulosti nemůžeme nějak přímo zkoumat, takže jako spíš je to na úrovni hypotéz, ale předpokládá se, že jako v době karbonu toho kyslíku přibylo, protože na jedné straně jako vlastně bylo příznivý klima, rostlo hodně rostlin a spousta té organické hmoty zůstávala ve formě uhlí, aniž jakoby pak zpátky odčerpávala ten kyslík z atmosféry při rozkladu. Takže docházelo k většímu hromadění toho kyslíku v atmosféře. A potom se zdá, že jako na konci permu došlo ke katastrofě zřejmě především klimatické, kde asi na tom poklesu kyslíku se podílela jako vulkanická činnost, která asi omezila vůbec aktivitu té biosféry, takže se toho kyslíku méně produkovalo. Mohly i jako různé geologické pochody a chemické reakce ten kyslík odčerpat. A taky se uvažuje, že ty obrovské sopečné erupce tehdy vlastně mohly zapálit ta ložiska uhlí, která se nahromadila. Takže vlastně ten kyslík částečně mohl vyhořet. Jinak pokud by vás zajímal ten pohled jako na ty změny kyslíku, tak existuje na to knížka od Nicka Lanea The Oxygen, The Molecule That Made the World, myslím si, která nevím, jestli byla přeložená do češtiny. Ale jako s tím jsem vlastně čerpal tyhle ty věci. No. Pak ještě vlastně můžu vás i odkázat na naše přednášky a semináře z astrobiologie, který máme na Přírodovědecké fakultě, kde teda část těch nahrávek je k dispozici na YouTube. A vlastně jsou teda i otevřený pro lidi zvenku, nemusí tam jenom zapsaný studenti. A kdy se vlastně těmhletěm a spoustě jiných témat taky aktivně věnujeme. Tak doufám, že mi tam nějaký dotaz neuniknul, protože v tom chatu samozřejmě to běželo strašně rychle. Ale jestli nejsou další dotazy, tak já vám hrozně moc děkuju, že vás přišlo tolik. Děkuji za zvídavý otázky a budu se těšit třeba někdy na viděnou, ať už s vámi nebo s vašimi studenty. Přeji vám hezký zbytek dne a hezký podvečer.